Juča, Merča, na moři tři! Papa! Papa! Kilometrů v hodině. Co vy tam děláte? To my přeskočíme úplně. Jako? No, vyplnej, ne? Úplně nedoraz. Kam to jde? Máš to nedoraz? Není. Dej to naplno. Naplno. Dej plnej! Ty vole. Kde jste vzali ty šaty? Koupili jsme si je. Vy jste si je koupili? Ano. Mm-hmm. Ne, ty jsi nám koupil. Mm-hmm. Modrá je dobrá. We share, the love we share, this is what we're waiting for. In my mind, in my
Ježiš, snad se hýbe loď. Co se týče prostoru, nic moc. Ať se mě dobrý líp. A můj ať prdel bolí. Míchaná vejíčka se sýrem. Taky po hlavě. Joko! Ne. Co si naši postel přivlastňuješ? Co ti dělají?
Velký prádlo? Jo, obrý, obrý. Papím se a mám to pořádný kouce, vidím. Jo, takhle se pere? Pano, auto si ji otáčí. Jau, je to mě kouzlo na zadku. Je to, auto si ji otáčíme. Myslím, že taky nebudete mít kurděje, ne? A jo. A co to je? Dobrota. Vlas? Feru? Ale no. Fakt? Snad ne. Co ty tam máš? Co vám to ta ryba dělá teda? Tak my se neumí vás bohat! Kouka! Neznamená, že se to nesmí dělat, ano? Takže děkujem za pozornost! Kostli! Ne! A nic se ne... Vážně ne! Ale, holky, už je skoro 9, jo? Víme! Víte, jo? A už jede diskotéka naproti. Jo, a mě pálí... Ty... Máš tam blesk? Jaký? Jo. Na foťáku. Fakt? Jo. Takže? Už je to tak vidět? A proč je to furt blízká, nebo co? Furt to tam svítí. No tak tam máte místo slunka, abych vás viděl asi. Co budete mít na jídlo? Šinskou polívku. To byl svůj vlasy, co děláš? Mokrý. Jak? Co jsi to řekla, co jsi dělala? Srandu. Srandu, jo? No jak to řekla, ale? Co řekla? To si děláš? Prdel. No, řekni. Co? No? Tady v kuchyni se nic neví. Co no? No ne, opakuj to. Prdel. A jdeme to? To nevyšlo. A jdeme, to máš napak. Chemická Čína. Výborný. Jako teď si to má propadnout, jo? Jo. Ale Petě, víte to? Aaaa, že to mě padne do boka! To byla rajská.